Takže čau, rozhodl jsem se vám ukázat takový tutoriál, jak se dostat na hru Metin 2. Teď spustíme si prohlížeč. Teď metin2.cz a tady máte stáhnutí. Vlevo máte normální stažení, vpravo máte stažení přes torrent. To si stáhnete, načte se vám to, nainstalujete to normálně a tady, když mačknete na toto, tak se zaregistrujete. Tady dáte ID, e-mail a heslo. Potom musíte přečetl jsem VOP o prohlášení o ochraně dat. Dáte registrovat, potom musíte jít na e-mail, tam si dát aktualizovat a potom můžete hrát. Já hraju na Taylonu, mám tu level 57 a teď hraju za level 18 tady, protože rozehrávám novou postavu. No a to je asi vše. Jo, ještě bych vám rád ukázal, abyste mi věřili. Snad se to spustí. Před někdy jsou taky problémy. Jo, dobrý. Takže já se přihlásím. A tady mám level 57. Tak čus.